Tak, jsme na hřišti. Ježišmarja. A teďka tady právě se chystají kluci a chlapy dělat kotrmelce. A tady se chystají jiní chlapy hrát fotbal. No, takže... Můžete. Jestli teda tady se neudusím, tak vás natočím. Fuj, tajbo. Tak. Tak potom hned jdeme na toho vejtrénu. Kondo, jdeme sem. Tak, to jsou jako kotrmelce, jo. Tady jsou činky a box. A tady jako běží Ondra. A mě něco šíleně lechtá v krku a už nevím, co s tím mám dělat. Asi se z toho brzo zblázním. Tak. A teď dej Ondrovi. Teď Ondra, co je šinka má. Tak, Ondro, boxuj. Daňo, na břicho jdeme. Břicho. Daňo, břicho. Daňo, břicho. Tamhle na tom se dělají nějaký sedlehy nebo co. Já nevím. Ty brďo, dobrý. Super. Výskoky. A já jsem chodila tady dokola. Tři kola jsem obešla a zatím asi stačí, protože... Tak. Ano, Daneček dělá další kotoul. Super. Bezva. Tak, děti hrajou fotbal. Reflektory svítí. Stěrače stírají. Jo, nepojede. Klaxon troubí. Jedna. Ano. Ano. Bez... Jo, tak. Tohle to tu zabereme, tak. Tamhle je měsíc. Super. Ahoj. Pozdrav, Ondro, ano. Tak a tohle to jsou cviky na břicho a já jsem je minule dělal taky, ale dneska já dělat nebudu, já na tu studenou zem. Studenou zem nebudu sedat, ani náhodou. Ne. Ne, já už jsem dost na to. Potřebuji ještě sedat. Dobrý, Daňo, odpočívej teď ty. Běž, Daňo, odpočíň a teď Ondra. Pak budeš ty, pozor. Ježišmarja. No. Super. Já mám takový hezký hlásek. Jak asi po 50 cigaretách, ale nemůžou za to cigarety, může za to nějaká nemoc. Tak, Danečku, co ty předvádíš? Ano, činky, dobře, ano, náš olympionik, dobře. Ježišmarja, vrchčinkou, to je nová disciplína. Vrchčinkou, ale tady to nedělej, protože se asi ničí ta podlaha. Tak, jo, tam to ona je taková měkká, jak žiněnka. Jo, jo. No. Běží, bere moje hůlky, které jsou už i tak rozbitý a nic je ještě víc. Ty je brďo dobrý. O něco opřít by se chtěl. Ne, musí to zadovat. Tak, zesílení vestibulárního aparátu. Ano, no to bych potřebovala, akorát, že já si na tu hlavu opravdu stoupat nebudu, protože to bych taky nemusela přežít. No, bezva. A kdo umí přemet? No já to zkusím, ale nejsem si jistý, že to udělám. Tak jo. Ty vole, dobrý, pardon, za to vole, ale to bylo opravdu dobrý. Ondra taky to dělá, ale ještě musíš rozběhnout si více si rozběhnout. Dobrý, teď si zaboxujeme měštěnkou i... Jo, tak toto je sportovní areál na ulici Tyršova, tuším. A tady máme
jako tabuli, jak se má cvičit tady na té posilovně. Já jsem se tady na to taky nějak věšela, ale jako tak decentně, protože to jako moc nevím, neumím, takže jinak jsem chodila s hůlkama. Tak. Ano, boxujeme, jedem, jo, dobrý. Ano, Ukrajina, ano, reprezentace, ano, dobře. Bundu má i s nápisem Ukrajina, jo, taky bych takovou potřebovala, ale nemám, bohužel. Takže... Měla zbyt v reprezentaci Ukrajiny. No, a v čem bych soutěžila? Já tak hledám vrch koulí. Ano. Dobře. No a to je ono. Ano, kope. No, ale já jsem jednou vrhala koulí. Já jsem chodila na gympl. A my jsme tam měli nějaký den. Anišku, jdeme ještě. Závodní den. A mě vybrali do vrhu koulí, jo. Chápete to? Ale hodila jsem nejmíň. No tak vždycky se všechno nepodaří, ale podle mých proporcí prostě mě nominovali na vrch koulí. Takže jsem vházela koulí. No. Moc mi to nešlo. Ale, takže tak. Tak to je v tom životě. Super, vyšíme se jak opice, ano, houpeme se, leze ti břicho, Danečku, je zima. No, pojď, já ti ušili tam. No. Ano. Ondra Parkour nějakej tam cvičí. Ano. Já taky. Jdem. Tak tamhle už se fotbalisti rozehrávají, začínají hrát, ano, nevím, kdo vede, ale kopou tam do míče, mají jich tam asi 1, 2, 3, 4, asi jakých 15 a ze všema kopou. Dívejte! Tak, Ondra je tamhle nahoře a asi odsaď spadne, doufám, že ne na hlavu. Ondra, dívej se, jestli se mě to povede. A já stále tady odkašlávám hleny, odporné, hnusné. Tak. Fuj. Viděl jste mě? Příští to vyleze. Ne. Jedna věc. A to jaká? Musím protočit druhou ruku. Já ji nestihám. Trošku jsem ztratil ten čip. Ano, musím se protočit druhá ruka. A jedna se protočila a jedna... To je vůbec. Tak to je opravdu teda jako... Dobrý, dneska. Ještě jak kvíc měl udělat, tak se tam točil na tom takhle. Jo. Tak to pěje. A nebo pak jde, jak se to bude. No to, že se točí. A to bys dopadlo jak nezvratným osudu. Ale víš, ale já nevím, jak se to bude, ale že se, tak byste jakoby takhle točí boky úplně. Tak jo, takže končíme, všichni zamáváme, ano. No, tak čávec, to bylo sportovní zpestření. Ahoj lidi.